Čau lidi, dneska vás tu zdravá Jempy. Ano, jmenuji se Jempy. A uvítám vás na tomhle kanále. Budu teda dělat jakože prostě Brawl Stars hlavně videa a nějaký jiný hry. Až budu mít třeba 100 odběratelů, sejde se. Tak, a budu dělat třeba ochutnávky, no. Takže mi přejte good luck. A tak to bude. A můžu se mrhnout do hry. Ukážu vám prvně můj účet. Máme Leona. Na první a rychle budem. Ale tak koho mám pušovat, tak Artyho jdeme. Artyho jdeme v knockoutech 5v5. A budu k tomu něco ještě říkat. Se mě lekněte. No, takže už jsem doma tady, co se dělo. Já vůbec nevím, co se dělo, protože já jsem někam musel jít, takže to prosím neřešte. Já jsem úplný sniper. Já nehraju za Artyho, takže já se mi prosím nesmějte. Já jsem dal sniper. To říkám. Že je to 2v2. To překryje. Kdo se trefí? Hoši, dobře mi. Dobře, jo. Dobrá. Stop tu syn. Hoši, to je fakt stop tu syn tohleto. Hoši, použítala. Kamo, neříkej mi, že to bude potom 4 versus 1. Co to nešlo? Tam mi tam nechal, tak to nešlo. Máš si zvět už jedna. I zůstanu poslední prostě. Ten nejvíc umí. Tady peňáků. Sorry za to, že jak mluvím a že jsem potichu. Ale já se strašně soustředím, takže bro. Jak si to dáte? Je 2 na 1. Dobře, hoši. Já jsem potahal, ale 7 kilů. Takže dobrý. Pro Arty, tak další Dapper Gale. Mám asi
pauty třeba. Si už zagýval kolet, jsem. Takže jdeme. Vezmu tady tu koletu, která nemá šanci. Ach jo, mě trefil. Zahrou dobře náhodou. Ne, nehrou, kámo. Zabij mě dvakrát sem prostě. Já jsem se potom vždycky sebe. Kurňa! Co jsi hrál? Asi? Mě to laguje. Asi? Mám 2 kily. Jdeme zabít tady 2. Hoši, to jsou kaďáci, fakt, já nevím, co se děje vůbec teďka. Hoši, dobře, my. In the back of my mind. Hoši, další výhra, už tam to docela jde. Já nevím, co to je, takže říkám. A tady dobrý špejku. Tady to ukázat. Jo, hoši, kámo. Já vám ukážu, jak jsi nejlepší hráč, kámo, v Piperku, kámo, nejlepší hráč, kámo. Lepšího neznáte, kámo, neznáte ho. Nejlepší, protože já jsem ten nejlepší. Ne, nejsem, ale tam prostě chápete. Už teďka dostávám. Ty vás netrefil. Jak se nemůžu netrefit? I boti by se víc trefili, kámo. Dobrý. Oši. Jak vidíte, jak já se snažím. Prohráváme pořád. Hoši. Doraz tu Piper. Dobře. Sorry, to byl špatný emotikon, ale jsem star player, tak to je hlavní. A tohle asi bude poslední. Takže doufám, že jste si to užili. Tohle bylo první video. A zítra, nebo jsme dali ještě jednu hru? Jo, dáme ještě jednu hru, tak třeba za Stva. Protože to mám se hodně rád. Je to můj prostě milášek. A on přidáš sami. No to fakt není férka. Ale tohle není fér. No i když. To je ta Juju, no. Asi dobře jsem to udělal. No já ani nevím. Tady je Juju. Dobře nevidím, kámo. To už zase seká, hoši. Sorry za moje prostě sekající problémy, ale prostě to fakt nejde, kámo. No, Juju je travná. Kámo, nelaguj se. Tady to. Tady ta otravná týpka. Sorry, kámo, já jsem špatný, ale ani nevíte, kolik.
Hoši, kámo, ta Mendina je dobrá. My jsme tam melodii, hoši, kámo. To jsou holky tady akorát. Nebo jsem si utrnul, ale kámo, dělám, protože mě zabije paní. Mendina se schovává v keři. No dobrý, máme tady tu. Tak, co... Hoši, dobře mi. A zase jsme vyhráli. A tohle je poslední hra a aspoň tady mám repardu ještě. Takže děkuju za koukání a to dneska bude všechno. Tak jo, tak čus.